C'est moi qui au début de l'histoire de l'homme d'un coup de dent rageur est mordu dans la pomme. Ahoj, jmenuji se Zuzana Běliková, je mi 31 let. Před víc než 3 rokama jsem se začala věnovat downhillu a vlastně letos jsem se rozhodla, že bych se ráda zúčastnila závodu Českého poháru. Ráda bych závodila, protože jednak chci mít na stáří dobré vzpomínky a taky proto, že bych ráda podpořila spoustu dalších lidí, kteří se dneska rozhodují, jestli by závodili nebo by nezávodili, a ráda bych něco pro ten sport udělala. Ráda bych dokázala, že být holkou neznamená stát jenom u plotny, vařit a uklízet, což my děláme taky, ale že můžeme mít i takovýhle koníčky, jako je downhill. Ten sport je velmi sexy, tomu sportu se věnuje strašně málo holek a každá ta holka je hodně dobře vidět v tom sportu a nebojím se říct, že každá holka, která se objeví v bikeparku na kole, na sebe upoutá hodně pozornosti. Závodnic taky moc ještě není a myslím si, že právě že tím, že bych mohla letos závodit, tak bych mohla být inspirací pro spoustu jiných mladých holek, který se bojí závodit. Moje dosavadní úspěchy. První největší asi dosavadní úspěch bylo, když jsem skončila na 6. místě na Local Freeride Cupu. To 6. místo vlastně to bylo ze všech riderů, byla jsem tam tenkrát jediná holka, kluků tam bylo asi dalších 20, takže to byla pro mě velká čest. Rok na to jsem to obhájila, zase jsem byla první, akorát tentokrát už bylo víc holek, tím pádem jsem mohla být vlastně v naše vlastní kategorie. Dalším asi úspěchem bylo na závodě Chainless, který se pořádá na Monnici každý rok na konci sezóny, kdy se sundají vlastně řetězy z kol a jede se z kopce dolů. Tam jsem se tenkrát umístila na pěkném 7. místě. Holek se nás tam tenkrát zúčastnilo asi 13. Posledním úspěchem takovým větším bylo právě po tom závodě, kdy mi vyšla moje fotka z toho závodu v časopise Velo, což je cyklistický časopis, který má, si myslím, docela velký jméno v oblasti cyklistiky. Potřebuji sponsoring. A co za to? Za prvý, jsem správce stránek DH Girls Czech, který za měsíc sleduje už víc než 1000 lidí po celém země kouli, kde je prostor pro děkování sponzorům, protože si myslím, že je na mě hodně vidět a protože si myslím, že mám hodně luxusní zadek a vaše logo by se na něm výjmalo. A hodně chlapů tam kouká. Protože prostě je to dobrá volba, no. Já vám to jako... Nevím, jak vám to mám vysvětlit, prostě já jsem nejlepší. Tak, důležitou věcí, kterou jsem ještě zapomněla vlastně ve svém medailonku říct, je, že doma mám 6letýho prcka, jsem na něj sama a ráda bych tím, co dokážu, dokázala, že zůstat svobodnou matkou dneska vůbec není ostuda a není to konec světa, ale naopak můžeme dokázat ještě hodně. Tada, to jsem celá já! A už dám!